Je to tak, takže teď Vojtěch Šilhan z pravé strany útočí, už se dostává do střelecké pozice, Vojtěch Šilhan krásně protáhl Harryho Lena. Také Atinordu, ale tady ještě sledujme šanci Slávie, to je Eichler, který střílí a gólman Ellen vyrazil jeho středu těsně nad. Možná škoda, že ta rána šla přímo do středu na Elena, to byla dobrá palebná pozice, ale Slavisté si vypracovali díky chybě Burnley zajímavou šanci, no. V lednu 2018, ale slavistický útok pokračuje, Neruda nacentroval a tam se chtěl obratně prosadit Kneifl. Ale teď je tady velké zaváhání obrany Burnley, to je šance Kneifla, který dává gól! Slavie vede 1-0! Tak to bylo opravdu hodně zmatené počínání obránců Burnley. Tam zaváhal Brennan, zaváhal tam také Chima. No a Jonáš Kneifl tedy otevřel skóre tohoto zápasu, zasloužené vedení pro Slavii. Letos je čeká, myslím, o poznání těžší soupeř Šachtar Doněck, který bude pondělním soupeřem slavistů v boji o třetí místo na CE Cupu 2019. Může za to totiž výhra Slavie nad anglickým Burnley, nad akademií týmu z Premier League, takže to je velmi cenný skalp pro dorost českého mistra. Branku Slavie vstřelili Jonáš Kneifl, z Burnley se neprosadil vůbec nikdo.